Dobrý den, polední televizní noviny začínají, vítejte. Vztahy mezi Spojenými státy a Íránem se vyostřují. Washington z útoku na dva tankery v Hormuzském průlivu obvinil Teherán a zveřejnil video, které to údajně dokazuje. Írán jakoukoliv vinu důrazně odmítá. Americká armáda do oblasti vysílá torpédoborec. Silné bouřky s přívalovým deštěm a krupobytím včera večer zasáhly Moravu, hlavně Olomoucko a Šumpersko. Více než 150 výjezdů mají od večera za sebou hasiči z Olomouckého kraje. Ještě v těchto chvílích odstraňují bahno a vodu ze sklepů. Desítky tisíc žáků základních a středních škol dostanou za dva týdny vysvědčení. Ve Valašských Kloboukách na Zlínsku ho už ale učitelé rozdávali dnes. Školu totiž čeká velká rekonstrukce za více než 30 milionů korun. Záchranné stanice pro ohrožené živočichy mají teď hodně napilno. Některé už nemají pro zvířata ani volné místo. Mláďata se letos v přírodě začala rodit dřív. Více než 50 jich stačila zachránit od začátku roku například jen stanice v Rokycanech. Policisté z Brna pátrají po lupiči, který přepadl na chodbě bytového domu 53letého muže. Sebral mu peníze. Při loupeži ho natočila bezpečnostní kamera. Podrobnosti má Josef Svoboda. Oblíbené cyklobusy v jižních Čechách letos opět vyjedou. Ještě před několika týdny to vypadalo, že se cyklisté a turisté budou muset se službou kvůli nedostatku peněz na provoz rozloučit. Více informací už řekne Míša Klárová. Antimonopolní úřad zrušil výběrové řízení na auta pro ministerstvo vnitra za 2,25 miliardy korun. Případ údajně zmanipulovaných výsledků loňských voleb do zastupitelstva v obci Dobe v Napísecku míří k soudu. Obžalova viní členku komise, která měla při sčítání zvýhodnit jednu politickou stranu. Přičíst jí měla 200 hlasů. Ženě hrozí až 3 roky ve vězení. Havárii malého letadla vyšetřuje na Česko-Lipsku letecká inspekce. Stalo se to ráno u obce Litice. Pilotovi vysadil motor a musel nouzově přistát v poli. Na židlích a téměř jako bezdomovci spí řidiči autobusů v odpočívárně ve Vysoké Mýtě na Orlicko-Ústecku. Stará postel dosloužila a vedení jim podle odborů už několik týdnů odmítá pořídit novou. Řidiči si tak neodpočinou. Kvůli obavě o bezpečnost cestujících si proto krajští úředníci sjednají s dopravcem schůzku. V případu požáru chaty Libušín na Pustevnách byl znovu obžalován 50-letý muž z Karvinska, který se podílel na opravě komína. Muž podezřelý z teroristického útoku na mešity v novozélandském městě Christchurch odmítl u soudu veškerá obvinění. 28-letý Australan před 3 měsíci zaútočil na 2 mešity a postřílel 51 lidí. Ruští vědci podrobně zkoumají jeden z nejvýznamnějších objevů posledních let. Na Sibiři našli 40 000 let starou hlavu dospělého vlka. Dochovala se v trvale zmrzlé půdě v mimořádně dobrém stavu. Odborníci díky unikátnímu objevu už vědí, že v době ledové žilo zřejmě několik druhů vlků. Teď vám ukážeme mimořádně vzácný přírůstek jihlavské zoo. Tam je několikatýdenní mládě lenochoda dvouprstého. Uvidíte jako první. Opilý šofér ve Zlíně s nákladním autem před půlnocí nezvládl řízení. Vyjel ze silnice a narazil do stromu. Po havárii se snažil zmizet. Policisté ho ale brzy našli ležícího v příkopu. Nejenže byl opilý, ale auto sebral svému být. Ne všechny dětské opalovací krémy s vysokým faktorem obstály v testech. Více informací má Hanka Mikulková z redakce TNCZ. Hanko, co testy odhalily? Polední televizní noviny jsou u konce. Nezapomeňte sledovat ani odpolední relaci v 17 hodin. Krásný den.